Dobrý den, mé jméno je Filip Barták a nyní vám představím nový fotoaparát Sony DSC-2DV320. V balení kromě samotného přístroje najdete také nabíječku na baterii, síťový kabel pro tuto nabíječku, AV kabel pro připojení fotoaparátu do televize, USB kabel na stahování fotografií do počítače, poutko na ruku. Samozřejmě zde nechybí český návod, CDčko se softwarem a samozřejmě záruční list. Je zde i litiová baterie. Nový fotoaparát V320 je velice elegantní, tenký kompakt, který vyniká hlavně čtyřnásobným optickým zoomem s širokým ohniskem 26 mm a poměrně dobrou světelností. Fotoaparát nabízí 14 megapixelů rozlišení, což je opravdu dost i na tisky větších fotografií. V zadní části vevodí 2,7 palcový LCD displej, vzadu jsou ještě tlačítka a takovýto posuvník, který přepíná mezi režimem focení a natáčení videa. Přístroj je velice jednoduché obsluhovat a věřím, že si s ním poradí i méně zkušený uživatel. Díky funkci Intelligent Auto máte možnost pořídit velice působivé a dobré snímky bez prakticky jakýchkoliv znalostí fotografie, protože přístroj vše udělá za vás. Tento foťák doporučuji hlavně méně náročným uživatelům, kteří čekají od přístroje hlavně jednoduchost, spolehlivost, dobrý design, tenké provedení a kvalitní snímky. Tento fotoaparát plus spoustu příslušenství můžete najít buď to u nás na stránkách www.megapixel.cz a nebo také na jedné z našich poboček v Praze či v Brně.